náš sbor měl jako starý vozidlo Trambus 736 RTO, který bylo 40 let starý, tak jsme požadovali nové vozidlo pro obnovení našeho vozového parku, aby nám vozidlo sloužilo nám a celé další obci. Vozidlo stálo něco málo kolem 6 milionů korun, dával nám to sponzor Plzeňský kraj a z části ho platila obec. Chtěli jsme Tatru vzhledem k našim podmínkám, terénním, vyhovovalo nám, byli jsme rádi, že to výběrové řízení takhle dopadlo a dostali jsme Tatru z poličky. We'll be right back.